zněl po dovolené, jste zpátky v procesu, tak jaké to bylo přijít po té době do kabiny, vidět staré známé tváře? Tak bylo to fajn a samozřejmě jsem se těšil a to volno jsem si užil s rodinou a ten pohyb už trošku chyběl, takže já jsem se na kluky těšil a už se těším, až to všechno vypukne a začne. Individuální plán si měli na dovolené nebo vlastně až po návratu, tak jste to měli rozložené? My jsme vlastně měli teď ke konci ten individuální plán, takže jsem byl v Emirátech, takže jsem běhal tam, takže to nebylo nic příjemného v tom vedru, ale splnil jsem ho, no, takže jsem běhal tam. První trénink byl náročný nebo spíš takový standardní na rozjezd? No, spíš náročnější, jako moc rozjezdový nebyl. Ale je to potřeba a myslím, že jsme to všichni zvládli a odpracovali na 100%. S hráči jste vlastně přes tu letní pauzu nějak v kontaktu ve WhatsAppových skupinách, nebo vlastně o někom třeba vůbec nevíte, co dělal a až teď jste ho viděli po měsíci, nebo je to tak? Tak jak do, tak samozřejmě nějaký, jako jsme dobrá parta, ale teď jsme si většinou dali klid a určitě nějaký kluci kontakty mezi sebou měli, ale máme skupinu, takže i někdy konverzace proběhla na té skupině. Z nových tváří znáš blíž asi jenom takový Diviška, tak kterým jste se nějak potkali příbrami? Z nových tváří Pepu a teď vlastně tady jsou nějaký i kluci, tak třeba s Jeřou jsem byl v Teplicích a vlastně znám všechny kluky, to je prošel ligou, takže všechny znám. Co se týče sobotního zápasu, tak naskočíš do něj, nebo jste zatím ještě neřešili, v jakém složení do něj bude? Naskočím asi na poločas, jsem se bavil s trenérem, takže zahraju si a je to lepší než trénink, takže si rád zahraju.